Další den je za náma. Pomoc! Ach jo. Tak vítejte u dalšího reportu. To je dobrý, to je dobrý. Tak číslo 3. Dneska jsme byli na bílým templu, chrámu, v černém chrámu, který není chrám, a v modrým chrámu, který chrám je. Si pamatuješ, to je lepší než jméno. Tak, no to nemá cenu jména. Takže jsme se úspěšně ráno probudili a vyrazili jsme směrem naším určeným. Jo, chtěli nás vyzvednout u hotelu, ale... Jo, tady máme totiž takovou paní, která nás na začátku neměla ráda, nebo aspoň se tak tvářila. Jo, paní domácí. No a ta nám nabízela i nějaký zájezdy a nabízela nám to za 1500 a potom jela na skútru a zastavila kolem nás a říkala oh darling, nevím, jestli říká darling, ale ona to říká dost často, že to usmlouvala a za 1100 my jsme to na cestě našli za 1000 a včera, když jsme hledali někoho, kdo by nás vzal, tak jsme našli nějakou ženskou a ta nám to nabízela za 1300 a pak nám to nabídla za 1000, tak jsem to ještě usmlouval, že? A jeli jsme s tou a pak jsme si říkali právě, že bychom nechtěli, aby to viděla ta naše, tak jsme tam, oni po nás chtěli hotel, tak jsme jim řekli, že bydlíme jinde a že tam prostě budeme čekat a oni po nás chtěli potom ještě číslo toho pokoje, že kdybychom se nevzbudili, tak že nás budí a říkáme, my tam budeme čekat, jako fakt běžte nám. Protože jsme nemohli říct, že tam prostě nebydlíme. Přesně tak, my jsme bezdomovci, nechte nás být. No, takže, ale vyšlo to. Ráno jsme se vzbudili, poprvé jsme byli tam, kde máme být, v ten správný čas. Oni nás vyzvedli do takový autíčka, čekali jsme, protože nám paní říkala, že pro nás dojede minivan, tak jsme čekali prostě takový standard, co tady jezdí, takový nějaký akorát bílej, nějaká lavice a jedeme. A on to byl taková limuzína. Co cool, ty vado, fakt nás to překvapilo. Já jsem taky čekala nějakou kraxnu starou rozbořenou a fakt to bylo luxusní, no. Sice jsme si teda, nebo já jsem vybrala místa vepředu, kde byly úplně nejnepohodlnější sedadla. Vybrala to ty? Já jsem to vybrala. Nešel jsem první, ale? No možná jsi šel první, já jsem říkala, že chcem dopředu, aby nám nebylo blbě. Jo, a to já jsem chtěl taky, takže pohoda. Ona tam byla předtím už nějaká paní, která jela taky s náma. A jak jsme se později dozvěděli, tak to byla přítelkyně toho průvodce. Byly tam teda dohromady 3 ta přítelkyně, která nedělala nic, jenom tam s náma chodila. Pak tam byl ten průvodce a pak tam byl řidič. Průvodce docela vyprávěl něco v angličtině. A vždycky nebo v autě, no. Někdy mu bylo, no vždycky ne, ale většinou. No, to, co říkal venku, bylo to, co říkal v autě, akorát to říkal znova. Jo. A takový ty pokyny, jako nefoďte ve stoje, ale sedě a sundejte si boty. Jo, i u toho modrýho. No, no, v tom autě rozhodně toho říkal víc. A ono mu bylo rozumět, někdy víc, někdy míň. A jako po první jsem mu rozuměl skoro všechno, aspoň mi to přišlo. A po druhý už to bylo jako a už to moc nešlo. Ale bylo to celkem v pohodě, no. Tak nějak jsme se dorozuměli. Byli jsme prvně u tryskajících nějakých vodopádů, nebo horkých pramenů. Vodopádů ne, ale pramenů. Smrdí to jak soufan, je to paráda. No, jak vaří se vajíčka. No. Oni se v tom vaří v takových košíkách, ale na to my jsme neměli čas. Ten řidič to věděl, tak ani nechodil. Prostě už věděl, kam si to strčit, tak tam strčil vejce a... Jo? A se nevěděl, že ty dělal řidič. No, vařil si tam... Nebo jako měli pak uvařený v autě, víš? Jo, to jsem viděl, ale nevěděl jsem, že to vařil on. Já jsem si právě říkal, když jsme šli kolem, že kolik to tak má stupňů, se ptala Lucka, já jsem odhadal tak 70 a Lucka potom našla, že 98. Takže jako jsem říkal, v tom by se dali vařit vajíčka, na 3 minutky tam švihneš a máš to. A ono jo. Jo. A pak jsme tam našli úplně, to bylo daleko zajímavější pro nás, protože tam to bylo akorát gejzír, který prskal, tak to nebylo nic moc.
a ještě smrděl, tak jsme nechtěli chodit k němu, protože už tak nám, jako mě třeba smrděli úplně strašně boty, protože jsem včera zapomněl vyndat ty jazyk a nechat to sušit. Takže to bylo takový utrpení, říkám si, no, to bude horší, ale když jsme se vraceli, tak už to bylo dobrý, protože už vyschly. No a našli jsme tam starý lázně, tak ty byly fakt zajímavý. Nevím, jestli to slyšíte, ale tady jezdí motorky. To máme celou noc. Teďka to tady docela frčí, no. Takže to, dneska si zavřeme okna. Jo. Bych za tebou neusnula na té motorce zítra. No a... Starý lázně. Ty lázně byly fakt zajímavý, protože oni byli starý. Akorát, že byli asi docela noví a nebyli asi dostavěný, nebo možná byli a pak se na to vyflákli. No to vypadalo, že to krachlo, že to někdo stavil jako lázně a potom to prostě ani nedokončili, že to... Ale vypadaly fakt jako docela, z dálky vypadaly hustě a když se přišli dovnitř, tak to vypadalo ještě hustějc. Takže to bylo, to jste konec konců viděli na fotkách. To byl hezký zážitek. Jo, to byl zážitek docela dobrý, no, úplně nečekaný. Úplně nečekaný. No a pak jsme se sebrali a vyrazili jsme dál. Do Bílého chrámu. A ten byl fakt pěkný, akorát jako úplně i designově to bylo úplně úžasný. Hlavně ten most do toho chrámu, ten byl úplně skvělej. Akorát, že tam bylo spoustu lidí a... Vůbec neposlouchali pokyny. Prostě tam stáli a fotili se tam. Ten most má být jako metafora, pod tím jsou takový jakože ruce natažený a má to být metafora na cestu nad peklem, jakože nad tím člověk projde a jde přímo do nebe, do toho chrámu. A prostě podle těch tradic, nebo podle těch jejich pravidel, tak se tam člověk nemá jako zastavovat, má to prostě projít, jít do toho chrámu. A nesmí se vracet a tak, protože prostě kdo by se chtěl vracet do pekla, že jo? No, je to jednosměrná cesta. No, tak ta tam úplně nefunguje a je vidět, že to nefunguje dlouhodobě, protože nejenom, že je to všude napsaný, ale řve to tam z repráků, mnohojazyčně. My tam klaxoval a bylo tam prostě... No a lidi to stejně nerespektují, tak to je takový smutný trošku. Bylo to jako fakt blbý, no. To bylo takový smutný. Ale prošli jsme, udělali jsme tam pár fotek. Bylo to fakt pěkný, jako až na tohleto, jako to zkazí, ty lidi zkazí ten dojem. No, jako. Ta atmosféra by tam byla mnohem lepší bez toho, ne? Že tam prostě běhá, tam to je jak na poutí a běžte, rychle, nezastavujte, běžte, a prostě nezastavujte a pořád dokola. Ve všech jazycích úplně takovým nepříjemným hláskem a do toho tam meditační cinglát. No, pro mě to úplně nepříjemný nebylo, ale bylo to prostě, no, snažili se, aby to fungovalo. Bylo to blbý. Škoda. Ale jinak to bylo celkem hezký. Vevnitř se nesmí fotit, ale bylo tam takový pěkný celá malování a jinak to bylo dost jednoduchý. Mě to ani nevadilo, že to nesmí fotit. Taky ne. A měli tam pěknou zlatou podlahu. Jo, to byla dobrá, no. Mají tlaždičky. Jo. Ono to nebylo ani poznat, že to je zlatý, dokud se na to člověk pořádně soustředil, takže o to bylo lepší. Jak se to prostě blesklo a bylo to v pohodě. A celkově v tom chrámu byla dobrá podlaha, že to měli dobře vymyšlený. Fakt hezká podlaha. To hezký design. To jo, taky jsem chtěl podlahu. No a pak nás týpek vzal. Ještě tam byly krásný záchody. Měli tam zlatý záchod, úplně brutál velký. Tak jsme fotili i záchody. Napadlo to jako minichrám a je to záchod. Jo, chlápek nám říkal, že když si to projdeme, tak se máme jít na záchod a třeba tam budeme bydlet. Jo, že třeba se nám tam bude tak líbit, že tam budeme chtít bydlet. Že je to happy loo. No a potom jsme šli na oběd a ten oběd byl fakt strašně dobrý, jo. Pak jsme se přežrali a potkali jsme tam chlapka, který byl s náma. Belgičan, tak jsme kecali. On říkal, že byl, někde v Koreji, byl si jinde, ne? No, někde byl a potom měl do Thajska a teďka se vrací zítra asi. On jako v Asii nebyl nikdy. Jo. Že to je poprvé cel do Asie, že chtěl do Japonska, tam to bylo moc drahý, tak jel jsem. A že původně se narodil v Kolumbii a že tam je to
tak krásný a levný jako v Thajsku, ale že tam je prostě nebezpečný. Tak je to, že jako jinak je to celkem dobrý, že lidi jsou v pohodě, ale že se prostě bojíš pořád. A to přestalo bavit, takhle si utekli. Jo, takže v Belgii teďka v Brugách. Takže tam jsou nějaký ty víceúrovňový nějaký věci. Nebo co jsi říkal? Jsou tam kanály. No a... Benátky. Jo? Nebo jakože Benátky, no. No. A tam to bylo fakt dobrý, já jsem mu doporučil, že jako fakt dobrá polívečka. A on říkal spicy, jako že to kořeněný, to trošku je to spicy. Zvlášť, když to vdechnete. A to tam se smál, potom si tam dal trošičku takovou jako malinkatou. A ty vado, on to tam jedl asi, já nevím, třeba 10 minut a úplně Tak jsem se mu omlouval, že jsem mu dal asi ne úplně radu pro něj, ale říkal, že je strašně dobrá jako ta polívka. Takže si to užíval, ale po svým. No. Protože my jsme pořádně nic spicy ještě neměli, že jsme si řekli, kámo, tak to je jako to je moc. No, tak jsme se sebrali a jeli jsme dál. Jo? Do Černého chrámu. Nebo to není chrám, on je to muzeum, ale všichni tomu říkají chrám, protože na plakátech je lepší prodávat zájezd do 3 chrámů, než do 2 chrámů. Jo. A to bylo prostě, to byla hromada budov, asi tak 30, myslím, že jich bylo. Tady byly všechny černý z toho nejdražšího dřeva, co se tady vyrábí. Tíkový dřevo. Každý ten baráček byl jiný, ale my jsme to moc nefotili, protože bylo takový, že si někdo udělal baráky, který vlastně nemají žádný důvod. No. Ono to bylo, že ten umělec měl hrozně rád zvířata a tak tam prostě vždycky zakomponoval nějaký jako zbytky těch zvířat. Že tam byly kosti a rohy a kůže a tak. No. Takže jako bylo to pěkný v tomhle, ale nemělo to v podstatě žádný využití, že i ty chrámy, co tady jsou, tak prostě vidět, že se používají, že tam ty buddhisti chodí, ale tady prostě to je jenom muzeum, čistě galerie, muzeum. Jako... Nevím, no, k čemu to bylo. Nic moc, jako to nás úplně neokouzilo, ale dali jsme si tam pitíčko a Lucka dostala pitíčko se solí. A hodně soli, hodně. Jo, dala jsem si marakujový smoothie, protože jsem na něho měla hroznou chuť. Pak jsem se na něho těšila a pak jsem se toho napila a říkala, to je úplně jako skvělý, protože tohle jsem, jako má to trochu jinou chuť, než jsem čekala. A pak jsem se toho napila znova a říkala si, už to není tak skvělá chuť. A potom jakože, je to pěkně přesolený. A vypila jsem to. Jo. Já jsem měl klasiku a byla dobrá. Jo, klasický multivitamin s mangem. No a potom jsme pokračovali dál do Modrýho chrámu. Ještě jsme šli do té Karen Village, ale tam jsme nešli. No, že jsme jeli do místa, kde jsou ženský, který si dávají náhrdelníky, aby jim to protáhlo krky. Jo, taková ta žirafí vesnice. Vždycky se tady vyopírá. Nevím, to je hrozný. Spálená, tak proto na vás nekouká, protože se neopírá. Mě to svědí. No. Takže jsme jeli do té vesnice, kde jsou ty žirafí ženy, akorát my si to nezaplatili. Za prvý, protože jsem si myslela, že když si to nezaplatíme, tak budeme mít víc času na ty chrámy, což se jako nestalo, ale asi to nevadí. A za druhý, protože s tím morálně tak trochu nesouhlasím. Jo, ale tam mě to taky úplně nelákalo. No. Ale nechali jsme jim tam 100 za nějaký kraviny. Jo, koupili jsme si náramky. Jako nebylo to asi přímo od nich, protože to neprodávali ty ženský, možná protože nesmí z té vesnice, protože nemají občanství. Promiň. Ale no, něco jsme jim tam nechali aspoň. To mají z čeho žít. No a potom jsme pokračovali dál do toho Modrýho konečně. Ten Modrý byl pěkný, to bylo fakt vyloženě jenom chrám, který byl na modrou. Taky byl pěkně kreslený. Byl postavený podle toho bílého, jako, že to bylo hodně inspirovaný, taky to je jako symbolika nebe a povedlo se jim, no. Jo. Že to není jenom modrý, ale to je barevný, že tam takový metalický barvičky, jo.
Normálně bych řekla, že je to hrozně přeplácený, teď se mi to líbilo. No to je tím, že tady to je fakt strašně moc, takže tohle to byl takový jako... Unikát. Jo, že tím, že to je slitý do jedné barvy, tak se tím dost odstraní spoustu jako jiných extravagantností, dejme tomu. Ale jako se dělo to tam pěkně. Měl to tam jako vyladěný, to jo. No a pak jsme se sebrali a jsme zpátky domů. Jsme měli úplně úžasnou zmrzlinu toho chrámu. Jo. Byla kokosová zmrzlina a byla v podstatě v té skořápce od kokosu ještě seškrábaný ten kokos do toho. A byla ještě k tomu kokosová voda a nějaká modrá kytka. Fakt to bylo dobrý. A oříšky, prostě zmrzlina s oříškama. Já jsem nečekala, že bude tak dobrý. No, bylo to fakt dobrý. To nám doporučil ten chlápek tam. Jo. Jako ten oběd a ta zmrzka byla fakt strašně dobrá. A pak jsme pokračovali domů. No, jsme se spíš vraceli domů, až jsme se úplně vrátili. Tady jsme vyrazili na masáž. Jo, dali jsme si sprchu a šli jsme se namasírovat. Takže jsme po masáži, ale... V množným čísle Marek šel taky na masáž. Ale... A dokonce se mu to líbilo. Jo. Moc to nepřeháněli, bylo to spíš takový protahovací, řekl bych. Protože normálně po masáži jsem byl úplně kaput. To jsem byl jako připravený na spánek a teďka je to docela dobrý. Takže mě šetřila paní asi. Já jsem jí říkal, že jsem poprvé jako na tajský masáži, tak mě se šetřila, aby mě rovnou nezničila. Viděla, jaký mám Mareček krunýř a bála se, že ho zlomí. No. To si poznala, no. Myslím, že ještě na masáž zajdem, protože to bylo fakt skvělý. No. A pak jsme vyrazili na večeři. Chtěli jsme nějakou levnou na trhu a mango sticky rice, protože včera jsme neměli a dneska jsme neměli. A už je to dlouho, co jsme neměli. No, ale skončili jsme, že jsme 2krát prošli kolem pizzerie, když jsme šli na masáž a když jsme šli z masáže. A potom jsme měli projít kolem po třetí a to už Mareček nevydržel, museli jsme dovnitř. No, to jsem říkal jako, že pokud tam tudy půjdeme, tak musíme skončit v té pizzerce. Protože Lucka vždycky říká later, no, tak jsme přišli později. No, protože tam tady prostě u každého baráčku nahání buď na masáž, nebo na pizzu, nebo na hospodu, prostě na bar. No. A nebo na suvenýry, pořád někdo chytá. Jo, a ona je slibotechna a slibuje jim, že... Ne, maybe later, neříkám later. No, maybe later. Ona říkala later, tentokrát říkala later. Jo, já jsem jí poslouchal. Se snaží vykroutit, ale nepomůže si to. No, tak to byl vlastně náš den. No, to byla docela fancy restaurace teda. Jo, nakonec jsme tam to utratili skoro stejně. Asi 700, my jsme tam nechali víc jak za tu masáž. No, víc jak za tu masáž, no. Jako hodně podobně. No, ale tak bylo to dobrý. Vrátili jsme se zpátky do České republiky na chvilku. Ono to tady, říkáme, že jsme tam jako utratili dost, ale v zásadě, když jdete do české restaurace, jak to je to dražší. No, 700 jsme tam nechali skoro. Nevím, že to je něco kolem 400 českých. No, to je trošku přehnaný. 450. Jo. 450 možná. Takže to platička jako celkem. Platička. No víš, skoro 5. No to je jedno. A vy taky řekl, že to hodně krátíš. No, když já už to zaokrouhlu ze 600 na 3 a potom do 5 a potom do 2 a tak to bylo zadarmo vlastně. Tak. No, to zadarmo. A bylo to. Tak my jdeme spát, zítra si půjčíme motorku a vyrážíme na výlet do Pralesa. Jo, pojedeme zase do Národního parku, tak jsem zvědavá, jak to dopadne. Ten hlavní chodníček je zavřený, ale jsou tam otevřený jiný, tak uvidíme, třeba to bude taky pěkný. A dostali jsme od té borky, co se mnou se dělá, tady tohleto čutku. To je pro štěstí, náramek, nebo ten, kdo přežije náramek, se mi urval. No. Je to skleněná kulička. No, je to kulička omotaná. Tak jsme dostali, protože ona když se jednou probudila, tak se takhle mnula čelo, že se narazila, tak já se na ní celou dobu koukala a vlastně, když zjistila, že na ní koukám, tak se začala strašně smát. A pak mě jednou viděla, jak jsem se malem rozsekal na cestě. Tak jí to taky úplně brutálně rozesmálo, tak potom jsme tak seděli vedle sebe a ona říkala jako, nechceš? A dávala nám to, tak to bylo tak jsme dostali
pro štěstí. Majkoviš korálek. Tak snad je nestřetíme. Tak to bylo super, tak to na ní budeme rádi vzpomínat. To byla nějaká Číňanka, ani anglicky neuměla. Tak jo, čau.